jsme dneska nedostali gól, odvážíme si bod. Každý bod venku je samozřejmě výborný, kdyby jsme dneska vyhráli, bylo by to samozřejmě daleko veselější, ale čeká nás ještě hodně kol. My jsme první poločas si myslím, že na trávníku dominovali, jsme měli dobré šance, měli jsme dobrou mezihru, tlačili jsme se víc do šestnáctky a prostě nedotáhli jsme to. Druhý poločas jsem apeloval na to, že Třinec má těžký zápas znova s Vyšehradem, ale spíš se potvrdilo to, že my jsme přestali hrát, byli jsme málo aktivní, ztráceli jsme jednoduché míče, domáci byli důraznější a prakticky jsme si nevytvořili ani jednu golovou šanci, druhý poločas možná ledecky. Ale ten druhý poločas byl z naší strany málo, mohli jsme se o to porvat daleko víc, tím pádem si tři body nezasloužíme a remíza asi spravedlivá. Děkuji. Trenér domácí Karabula. Tak já bych souhlasil tady s kolegou, že ten první poločas byli aktivnější trošku hosté, ale myslím si, že jsme taky nepropadli, měli jsme tam, bych řekl, možná více střeleckých pokusů ze střední vzdálenosti než soupeř. Ve druhé půli jsem čekal, že trošku budeme kondičně odcházet, ale musím říct, že už to překvapilo a jsme kondičně vypadali líp, než to znojmo a měli jsme víc kombinačních akcí, než v takových rychlých a byli jsme aktivnější. Víceméně v tom celém hřiště byli jsme důraznější v těch soubojích, ale soupeř taky dobře bránil a nepustil nás do žádné nějaké vyložené brankové příležitosti, takže fotbal se hraje na branky. Já jsem rád, že jsme ty dva zápasy teď zvládli bez toho, aniž bychom udrželi gól, což je důležité, protože za brany nám vypadli hned tři hráči, Benetka, Ardíč a teď na Vyšehradě i Hlov, takže jsme museli improvizovat a trošku jsme se to obávali, že to nepůjde, ale myslím si, že Bedeč s Markem Čelůstkou na ty stoperské dvojici zahrali velice slušně a musím pochválit celé mužstvo za bojovný výkon a myslím si, že ta remíza na konci toho utkání je spravedlivá. Pro nás je to cenné, že jsme vlastně s lídrem tabulky dokázali uhrát vyrovnanou partii a je to víceméně pozbuzení do těch dalších zápasů.